Jedním ze sportů, kterými se obec Lednice může pochlubit, je stolní tenis. Sportovní spolek ST Spin Lednice má již 20letou tradici a jeho kvalitu dokládá postup do divize. Proto se není čemu divit, že Lednice se stává mezinárodním dějištěm turnaje ve stolním tenise. Chtěli jsme udělat nějaké takovéhle větší turnaje, protože v okolí tady začátkem sezóny nic není. Jo, takže jsme se snažili nalákat i samozřejmě z okolí, a protože jsme tady na hranicích, tak i z Rakouska, ale letos možná i vzhledem k tomu koronaviru, tady není nikdo z Rakouska, ale ze Slovenska teda jsou. Účast je zhruba 90 hráčů, je to rozdělené do dvou kategorií, máme to asi o 30 hráčů víc jak v loni, takže jsme spokojeni, je to začátkem sezóny, takže na to, že vlastně je to první víkend v září, tak účast velká. V současné době se hodně diskutuje o nezájmu mladých o sport. Zajímalo nás, jaká je situace ve stolním tenise. Řekl bych, že úplně jako top to není, jak fotbal, hokej, ale má to vzrůstající tendenci a registrovaných hráčů je poměrně hodně. Hraje se to na každé dědině v podstatě, jo? Takže myslím si, že stolní tenis je jakoby populární sport. Základna v Lednici na to, že Lednice je poměrně malá obec, tak si myslím, že je dobrá. Mladých hráčů máme málo, jo? Ale rozjíždíme úplně jakoby děti. Od letošního podzimu jsou tady dvakrát týdně tréninky úplně pro nejmenší a snažíme se to jakoby rozvíjet, jo, ten klub. Jak jste se dostala k stolnímu tenisu? Ke stolnímu tenisu jsem se dostala tak, že když jsem byla ve druhé třídě na základní škole, tak přišli hráči tenkrát z Mikulova, kteří hráli krajský přebor, a přišli vlastně oslovit děti, jestli chtějí začít hrát stolní tenis, tak ať přijdeme do haly, podíváme se, jak hrajou, a takhle jsem vlastně začala. A vy v tom hodláte nějakým způsobem pokračovat, když už jsme u těch dětí? Co se týče těch dětí, tak my jsme tady právě v Lednici teďka založili přípravku pro děti od 6 let. Tímto bych i ráda pozvala děti, které by měly zájem o stolní tenis, tak se tady na ně budeme velmi těšit. Máme to dvakrát týdně a jinak jsou veškeré informace na stránkách www.stlednice.cz, takže tam se klidně můžou podívat nebo tady přijít za námi do haly. Tak rádi všechny uvidíme. To, že se vyplácí myslet na dorost, nejlépe vystihuje Matyáš Kolečkář, který, jak nám potvrdili soupeři na turnaji, dokázal svým hráčským uměním potrápit nejednoho soupeře. Všichni tady mě tvrdili, že je totálně úplně ničíš, je to tak? No to ničím zas ne, takové těsné výsledky uvidíme teď v Pavouku, jak to bude. Co tě vlastně přitáhlo k tomu hrát stolní tenis? No, tačka mě přivedl a začal mě to bavit hodně. A co tě na tom nejvíc baví? Tož adrenalin a je to dynamický sport hlavně, takže. A můžeš nám zopakovat, jaké dosáhl jsi úspěchy? Třetí místo v mladších v republice a pět třetích míst ve čtyřhře v republice. A na který zápas jsi nejvíc hrdý, nebo co prostě je pro tebe takové to nejlepší ve své kariéře, co jsi zatím zažil? Tož je to hodně, ale hlavně v krajích, když hraju kraje za muže, tak nějaká ta výhra těsná, 3-2, když vyhraju, tak těsná. My jsme se tady bavili s paní trenérkou, že budete otvírat tady nějaký tréninkový vlastně pro děti. Co bys chtěl vzkázat třeba dětem, aby přišli? Jo, tak určitě ať dojdou, protože je to dynamický sport a jak jsem říkal, bude to bavit prostě. Nějaká ta prohra tam jsem tam je, ale to hned přejde. Proto, aby se sportu v obci dařilo, je potřeba mít ve svých řadách zapálené trenéry a hráče. Ale je potřeba i podpora obce. Jak je tomu v Lednici? Vím, že ty vztahy jsou velmi dobré, že jsme vděční vlastně za tu podporu. Snaží se propagovat, když něco potřebujeme, tak se snaží pomoct, takže já jsem ráda, že se takhle můžeme obracet i na obec a že je nás podporu jako stolní tenisty, protože je to fakt potřeba, protože ten sport je takový malý, máme to docela těžké, tak jsme rádi za každou podporu.